teď začínají být publikovány články o mých chybách. A já bych docela rád pohovořil o svých chybách, jo. A řekl, že jsem napáchal úplně jiné chyby, než které v té mytologii žurnalistické existují, jakožto mé chyby, že ano. A reagoval na ty jejich mytologické chyby a zároveň se zmínil o těch skutečných chybách, jo. Já bych docela rád promluvil o tom, zda jsem legitimizoval Chemapol tím, že jsem mu prodal půl Lucerny. Ve všech článcích, které se zabývají mou osobou, mou kandidaturou a tudíž i mými chybami, je jako jedna z předních chyb, že jsem prodal Chemapolu Lucernu a ještě měl kolem toho kontraverze se svou švagrovou. Je to má standardní chyba, která už je součástí národní mytologie a já to tak nemohu asi nechat, protože tam jsou, ale jsou takový se mi zdá, že zkušenost učí, že některé věci, když člověk nechá být, tak se stanou pravdou prostě. Vlastně jako bychom měli špatné svědomí a říkáme o tom radši pomlčme. Jo? Já nemám špatné svědomí, já vím, že to bylo nejlepší, co jsem mohl udělat. No, ale nevysvětlíte tu podstatu toho problému nikomu, že šéf Chemapolu je bývalý komunistický agent. A to je ta podstata té věci. Ne, že jste to nemohl prodat nikomu jinému. Ta firma si počíná legálně a každý člověk od rána do večera užívá výrobku, který tato firma buď to vyrobila nebo dovezla do téhle země. Každý legitimuje, včetně pana Leštiny, od rána do večera. A co najednou mě říkají, že já ji legitimizuji, když zachraňuju Lucernu, protože to je jediná firma, která je ochotná dát miliardu na její rekonstrukci, jinak spadne ta Lucerna. A toto je jediný kopec, který navíc ten palác zachrání. A navíc je to jeden z pilířů naší ekonomiky a já se mám k němu chovat jako k prašivému. Právě. Co to je? Tak je prašivá celá naše ekonomika a celý náš stát. Ale mě to pokrytectví nekonečné. Ne, já necítím potřebu se vůbec obhajovat. Já cítím potřebu bojovat proti čecháčkovskému pokrytectví. Jehož extraktem je tento případ. To je extrakt čecháčkovského pokrytectví. Všichni volili komunisty, všichni jsou vychcánkové, všichni kradou a na Junkovi si vybíjejí najednou a já jsem pro ně jakýsi svědomí, delegovali na mě svý svědomí a jejich svědomí nesmí podat ruku Junkovi, který je zase naopak extraktem zla. Jejich zla, jo. Na mě delegovali svý zlo, delegovali na něj a na mě delegovali svý svědomí, jo. To celé je vedle, to celé je ujetý a to mě na tom sere, ne.